A dneska si otevřeme nějaký pořádný drafty. Nevím, něco okolo 13 draftů asi. Nevím, teď mám asi 10, kouknu se. Podle mě, no, teď mám 10, ale ještě si nějaký koupím. Tady mám v shopu nějaký, mám ještě 9000 gemů, takže si můžu koupit. Jenom se mě to musí načíst. Tak, už se to načetlo. Koupím si tady za 2000. Tak, mám to koupený. Teď ještě 2 drafty. No ale počkat. To je tady, že jo? A tady. Zkusíme moje štěstí, i když to moc nevypadá. Doufám, že teď se na mě EA usměje. Nebo lepší by to bylo u těch draftů, ale no nic, no, padlo mi 50 gemů. No ale každý dobrý game se hodí. Jak říkám já. No, to jsem nikdy neřekl. No nic. Tak. No nic, no. No nevadí. Ale teď už bych asi šel rovnou na ty drafty. Ale pak si možná ještě koupím tady někoho z posil, protože teď mám 10 000 těch shardů. Takže bych si třeba mohl koupit eventuálně tady třeba toho Pizarra za 14 000. Možná by to i šlo. Podle toho kolik. Kdybych prodal Vinnyho a ještě podle toho, co mě padne, tak by to možná i šlo, ale kouknu se do týmu. Ale bylo by to dobrý za Endrika. Takže potřeboval bych vyměnit Endrika, Berahima a Marquinhose. No, nějak tady mám 117 v základu, tady 119 v základu, 118 v základu, Pedriho a Bonova. Tady mám vyupgradenýho už Johana Cruyffa, nebo taky SOZ bych mohl taky dostat nějaký. To by se hodilo třeba taky. A tady mám tady ještě krabice, tak otestujeme moje štěstíčko. 1000 gemů, hodí se vždycky. A co padne teď? 150 ranka pointů, hodí se taky. Hodí se vždycky. A teď už bych šel otevírat Balikose, ale tady v tom Juventus mně nepřijde nic jako, co bych potřeboval. Maximálně ten Brenner tady, no, 3 SOčka a no. Podle mě tady bude i něco lepšího. No. SOčko, SOZko, SOčko, SDZko, Hroťák taky. No a Pirlo, to bych taky mohl vyměnit asi. Tady je Filip Lán, SZko, to moc nepotřebuji, LKčko taky nepotřebuji, no. Tady na to asi kašlu, a co je tady? Tady je ten Pizarro a Joshua Kimmich. No já si půjdu do toho Ačkovýho, tady. Protože ten Juventus nemá špatný design, jako oni všechny karty ty vypadají dobře, takže asi máme 13 draftů. Schválně, myslíte si, že mě něco padne? Já si myslím, že ne. Maximálně nějaká animace by tam mohla být, ale podle mě asi nic moc dobrýho tam nepadne. Ale podle mě bych si mohl aspoň koupit nějaký hráče. Maximálně nějak. Tady už mám první úroveň šampion. 5. To mě tak štve, že dostáváte jenom 5. Protože pak víte, že to není žádná animace. Teď jsem nedostal ani žádný XP. Jako fakt. To jsem fakt až tak unlucky. Kepa. Ten jak prdu. A animace. První animace. Chorvatsko. SOčko, to se hodí. Bayern. A je to 117 Stanišič. Možná to čtu špatně, nevím. No, teď tady nic není. Dobře. Můj Gomez. Teď tu dostal jsem XP, ale není to animace. Joan Jordan. No nic.
Zase jsme bez expu a bez animace. Zase. Cepa, tady je taky to samý. Padnul mi oblak. Nějaká dobrá animace to bude. USA. SZko. Juventus. SZko by se mohlo hodit. A 118 McKinney. OK. To nemusí být špatný. Tak ještě máme 2 drafty. Nic mi napadlo. A teď, jestli mě padne 5 expů, tak budu mít tu druhou úroveň toho. Jo. Nic mi nepadlo. Tím mým žádný nepadlo. 116. No. Teď to tady jdu vylepšit. McKinney ho tam hodím. Aničiče zkusím. To mi to ubere. Co jsem? Nevím. No nevadí. Jdu se kouknout do těch posil tady. Do mých hráčů. Hop. Doufám, že si tady něco koupím tady za to. Když bych tam hodil tady všechny hráče, tak bych dostal 3 litry. A to bych pak měl 14 000. A potřebuji 14 145. A to nevím, jestli bych měl. Já to zkusím tady hodit takhle, ale podle mě to stačit nebude. Ne, nebude to stačit. No nic, no. Kouknu se tady. Ale počkat. Teď si za game budu moct koupit draft ještě. Teď jsem dostal geny. Takže si budu moct koupit draft. A pak si budu moct koupit toho hráče tam. Tu 120. Opět, nevím, jak se jmenuje. Teď tady mám 100 až 104, tak tam mě padne... Ale 101 obchodovatelná, to by mohlo stát tak maximálně velký prd. No nic. Ale tak. Doufám, že mě padne třeba takovýhle stylový čelíny, ale to mě nepadne. Na to si až moc věřím. A padl animace. Ano. Ty mám rád. Portugalsko. PKčko. Chelsea. Test 118 padne to. Jo. Věděl jsem to dobře. A počkat, možná bych to ignorval do týmu, no jo. Možná jo. Šup, vezmu ho. Ne, ubere mě to rating. Maximálně, že bych se věděl. A já se kouknu, kolik bych za ní vyměnil. Posily moji hráči. Šup. A teď za 600. Hold jo. Budu mít 120. No. Co se dá dělat? Je to musí mít další. No, i když nemám další. Já jsem vlastně neměl ani 120. Ale to je jedno. To skipnu radši. Mě to nezajímá. Ale tady mám něco v úkolech. Za 600 gemů, dobře. Tak to mě hodně pomůže. Možná bych měl na další draft, ale neměl bych, no, nemám. Škoda. Teď mám 400 těch hvězdných střepů, dobře. Tak teď jdu na hodně dobrou věc. Jdu hodit 120 za Endrika. A jdu ji vyupgradit. Povýšit. A mám 2000 ranka pointů. Takže si ho podle mě vylepším na 125. Takže bude pořádně vyupgradený. Pak se ho ještě musím dát na level 4, teda na level 30. Jako víš co, na 40 by mě to nevadilo, víš co.
Masivní. To by bylo úplně masivní. Ale mě to vyšlo úplně přesně. Víte? Mně to už tam ani nic neukazuje. Počkat. Se tady kouknu k McKeanovi. No, má 55. Vyšlo to úplně krásně. 125. Má 121. Jupí. Budu ho moc hrát na SOZ. Počkat, ale skórování. Dám dribbling a fyzickou sílu. Můžu hrát hroťáka a SOZ. Stejně jako Johan Cruyff. Ale Johan... Já to nechám takhle. Trošku ho vylepšíme, aby nebyl úplně špatný. Ale on má docela dobrý staty. I když je na ale teď jakože no na 21 ho tam budu mít. Endrika jsem tam dal schválně, protože to je 11 000 expů. A hlavně se chci kouknout na toho Brolina, kolik stojí. Že ho prodám. Doufám, že bude stát třeba aspoň 100 mega, jako, protože nějak to bude jak prdu. 15 mega. Tak to je hrozný. Lepší než drátem do oka. Ale teď zpátky k týmu. Koukneme se tady na Pizarra. Podrobnosti. Nepotřebuju tedy žádného Juda Bellinghama. Nezajímá mě. 194 rychlost. 193 střelba. 199. 149 přihrávky. 181 dribbling. 82 braní. Dobře. No nic. A fyzická síla 199. Tak to je magor. Vlastně. No. Síla 210. Tak to je jiný, jaký svalovec. A výskok 120. Teda 110. Hlavičkování 121. Co to je? Co jsem to stvořil? Zakončování 218. 207 kontrola míče. Co tohle je? Kamo, to musím odzkoušet. Jako, tady už bych ukončil video jinak normálně, ale já ho prostě musím vyzkoušet. Musím. To prostě nejde nevyzkoušet. To prostě musím vyzkoušet. To jako kdybych to nevyzkoušel, tak nejsem člověk. Ale tenhle člověk asi bude mít horší tým, takže to asi vyhraju. To by to musel být nějaký úplně najetej borec, který to hraje už 24/7, 50 hodin, teda 50 dní v kuse. Ale to by neměl tak špatný ten rating. No, má 110. Jeho nejlepší hráč je 115. Zkusíme powershotu z dálky. Jo, tak nechtěl bych být ten borec. Bro dostal do hlavy. Šup. To bylo zakončení. Hele. Spoza vápna. Šup. Jasně. To je úplně on. McKeany. A Pius první. Ano. Krása. Hele, Eden Hazard, co zkusí? Jak? Hustý. McKeany. A zkouší to z první. Hazard. Dobře. A Cruyff. Spoza vápna powershot. Jasně, že jo. Hazard. Powershot. Piu. Jasně, že jo. Tady máme Edena zase. A Cruyffa. Ne, to je Pizarro. Jsem myslel, že to je Cruyff. Nevadí. Eden. Jasně. To je jasný. Hele, Pedri. Šup. Tak ne. Zkusil jsem to. Pedri. Spoza vápna. Jasně, že jo. Pizarro. 'Piu!' To víš, že jo.
Bro nade mnou nemá šanci. Já vyhrávám 12-0. Francie proti Gibraltaru. No nic. Takhle to nějak skončilo, myslím. 14-0. No nic. To je masivní. Ale minulý video, který jsem natáčel, neboli podrobnosti o mým kanále, jak jsem se teď měnil profilovku a jméno, tak co jste tam dělali na tom videu? Vždyť vy jste se vy jste to poslali všem svým kamarádům, ne? Jako, co jste tam dělali, ty vozo? To není normální, já na to mám asi 60 zhlídnutí. Jako 60 nebo 50. Mě to tam ukazuje buď 50 nebo 60. Nevím. Ale jako to je teď moje nejlepší video. Shorty na těch to je lehčí. Ale tady už je asi konec videa. Takže dejte odběr, dejte like, napište koment a skládejte básně, protože se mějte krásně. Tak čau.